Divadlo Pohádka Praha s repertoárem činoherních divadelních inscenací uvádí. Asi by bylo obtížné spočítat a odvyprávět vše, co klasická postava českých pohádek s nelichotivým označením hloupý kdy prožila nebo udělala. Snad i proto se na jevištích dočkala mnoha podob a roztodivných zpracování. Honzo, beru tě do uši. V pohádkovém muzikálu Divadla Pohádka se hloupý Honza, který svému označení rozhodně nedělá ostudu, vydává s dobrodružstvím ke kouzelníkovi. Jasné? Jasné! Pane kouzelníku, kde jste? Haló? Já neumím číst. Pohádkový muzikál, jak se Honza učil čarovat, je na motivy českých pohádek o Honzovi, kouzelníkovi a o tom, že bez práce nejsou buchy. Buďte vítán, jste náš host. Je tady pusa na víně, anebo kapr na kvíně, mřádko pěkně pečené, taky zajíc, ne že ne. Buchtičky kupné, makové, co maští snad i králové, ale i sladká smrzlina, hostina může začínat. V pohádkovém muzikálu, jak se Honza učil čarovat, rozhodně nechybí opravdová kouzla, rozmazlená princezna, starostlivá máma, trpělivá dívka, malovaná scéna a výpravné kostýmy. Celou inscenaci pak umocňuje luminescenční prostředí, vtipné dialogy a celá řada melodických písniček. Více informací o Divadle Pohádka a kompletní repertoárovou nabídku naleznete na stránkách www.divadlopohádka.cz. Děkujeme a těšíme se na setkání.